Já jsem začala, první, co jsem tady dneska říkala, bylo o úzkosti a zmiňovala jsem to, proč chodíme k terapeutům, a tak bych to tím zase jako i nějak zakončila. Já jsem obecně hodně úzkostná, mám všechno takový to, co mají lidi, co žijou dneska, který se trápí tím, jaká je kolem nich situace politická, jaká je kolem nich situace sociální, co se děje v Evropě, co se děje v celém světě, environmentální žal, všechny tyhle věci. A teďka do toho všeho ještě musíte být křesťan, který má nejenom tady s tím vším něco dělat a lidem pomáhat a planetu zachránit a chovat se zodpovědně a nejlíp vychovat děti a dělat všechno to a ještě má jako zvěstovat a ještě má zvěstovat něco, co všem ostatním udělá ten život ještě jako náročnější a ještě je toho prostě už strašně moc. A najednou ta dobrá zpráva, kterou nepřináší samozřejmě Robel jako nějakou novinku, kterou přináší Ježíš a Robel na ní tady nově ukazuje, je do toho všeho, že tenhle svět prostě drží v rukou dobrý Bůh, který nás miluje. A i když je všechno strašně těžký a úplně podělaný někdy, tak přesto víme, že jsme součástí dobrýho příběhu. A že ten příběh, že nás má někdo rád a že celý tenhle svět má někdo ještě daleko radši než my. Že někdo ještě daleko líp než my ví, co je pro ostatní a pro tady ten svět a pro všechny dobrý a jde mu o to. Když si teda zmínil tu výchovu, to je další věc. Prostě máte děti a musíte je dobře vychovat. Musíte je před vším ochránit, všechno je naučit, ke všemu je vést, všestranně je rozvíjet. A najednou víte, že je někdo, kdo má vaši děti ještě radši než vy. A kromě toho má taky jako víc kapacit než vy. Prostě je to dobrá zpráva o tom, že nemusím všechno držet v rukou já. Že je tady někdo, komu to můžu úplně jako s důvěrou a s radostí a s klidem svěřit. Což neznamená, že nemusím dělat nic. Ale nemusím to dělat v tom strašném sevření a v té hrozné úzkosti. Protože láska vítězí.